Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 18 za Dynamo Drážďany a rakouskou reprezentaci. 31 utkání je za námi a to znamená jedno jediné. Jsme na konci sezóny, která byla řekněme úspěšná i neúspěšná najednou. Myslím si, že v lize se nám dařilo, což můžete vidět i při pohledu na špici tabulky, kdy tři kola před koncem ligy držíme společně s Bayernem tu dělenou první příčku, respektive jsme první, protože máme o jeden gol lepší rozdíl skóre, ale jak můžete vidět, bitva bude pokračovat a nejenom mezi námi a Bayernem, ale také ještě Leverkusenem a Schalke 04. Toto jsou čtyři týmy, které se poperou o ten mistrovský titul a o ligu mistrů. No a zajímavé také je, že náš nejbližší soupeř, tým, se kterým se utkáme ve 32. kole, Borussia Dortmund, je až 9. a podívejte se na to, mají 42 bodů, takže ti už můžou zapomenout na to, že by si zahráli nějaké evropské poháry, čili Borussia Dortmund bude bez Evropské ligy, bez ligy mistrů, úplně bez ničeho. Katastrofická sezona pro Dortmund, takže můžeme být rádi, že jsme tam, kde jsme. Nevyšlo nám to úplně ideálně v poháru, ačkoliv jsme se prokousali hodně daleko. Myslím si, že úspěch byl také v Evropské lize, kam jsme se dostali nejenom ze základní skupiny, ale i přes to 16. finále. A myslím, že jsme odehráli dobrý zápas nebo dvojí zápas proti Tottenhamu. Takže zatím může panovat spokojenost, ale jsme bez poháru. Nemůžeme se tady s touto sezónou spokojit, protože chceme za každou cenu dovést nějaký pohár domů a ideálně tedy získat ten poslední možný, a sice ligovou trofej. Vrhneme se na to, dámy a pánové, čeká nás nejprve Borussia Dortmund, poté zápas se Stuttgartem a ligu uzavřeme utkáním proti Hoffenheimu, čili tři klíčové rozhodující utkání a za malý moment se na ně vrhneme. Tak dámy a pánové, je to tady. Domácí utkání pro Borussia Dortmund, která už víceméně o nic nehraje, takže na papíře by to mělo být utkání, do kterého nedají vše a měli bychom mít lepší motivaci, nicméně na to nemůžeme spoléhat. Tady už je naše sestava. Martinez, Čeplin na hrotu, pod nimi Hazard, Šlup, Alexander, křídla, Etekin, Diaye, střed zálohy, Palacios, Hinteregger, Volker, Peters, obrana a Perrin v bráně. Víceméně to nejlepší, co jsme mohli poslat na hřiště, jsme na hřiště poslali a teď už pojďme doufat, že to dopadne dobře. Přehánky, Harald Fimmel rozhodčí a utkání Borussia Dortmund, Dynamo Drážďany. Pojďme na to. Jak vidíte, svítí nám sluníčko a zároveň nám do toho lehce prší. 32. kolo je zde. Stadion je napěchovaný, přestože tahle sezona pro Borussii nedopadla vůbec, ale vůbec dobře. Myslím si ale, že hráči Dortmundu budou chtít trošku odčinit právě tu zpackanou sezónu a budou chtít předvést co nejlepší výkon před svými fanoušky. Takže asi nemůžeme spoléhat na to, že by to nějak vypustili, i když už o nic nehrajou. Tak uvidíme. Od nás se samozřejmě očekává 200% výkon. Nám jde o všechno. Tady je ještě jednou pohled na tabulku. Dortmund 9. 42 bodů. My naopak bojujeme o každý bodíček v těch zbývajících zápasech. Tady už sestava Dortmundu. Tady už se díváte na hlavní ofenzivní hvězdu Dortmundu, Pierre-Emerick Aubameyang. A tady Emre Can, také klíčový hráč. A utkání bylo zahájeno v tradičních žluto-černých dresech hráči Dortmundu a už jsou u míče. Presnel Kimpembe předává na Emreho Cana, ten ale zaváhal v rozehrávce a Thorgan Hazard se k tomu míči dostal. Tady už je Hinteregger, na středu se dostává k míči Jan Eteky, ten ale musí teď vrátit zpět, jak vidíte, trávník dost mokrý. Diaye, Martinez musí okamžitě předat Jeffreyho Šlupa, který zkusí z úhlu překonat Birkyho, tady ještě možná dorázka, které se mohl dostat Alex Arnold, ale nakonec to hráč Dortmundu dostal za čáru. Pojďme na blížší tyč zamířit, Emre Can tam byl jako první. Walker Peters zkusí překvapivou střelu. Kurt Zuma, ještě Alfred Diaye vypálí, na poprvé, na podruhé. Nepodařilo se.
Pěkně. Musíme je zatlačit, musíme do nich vlítnout, ale také hrát zabezpečeně, protože právě Aubameyang, ten má obrovskou rychlost a ten se tam bude dostávat do smrtících protiútoku. Jeffrey Schlupp najde Conora Chaplina. Conor Chaplin. Tohle měla být zasekávačka, tohle neměla být přihrávka pro diváky. Emre Can, Chiesa. Julian Weigl předává dopředu. Hráč s číslem 22 sežene kupředu. Má tady teďka spoustu prostoru, až teď ho zastavil ostře. Jan Teky a bude se zahrávat standardka. A Aubameyang se staví k míči. Tohle bude určitě centřík. A Volker Peters ten míč musel dostat do bezpečí. Okamžitě ale u míče hráči Dortmundu, ale dobře teď Conor Chaplin vybojoval. Mohli bychom zkusit rozjet nějaký protiútok. Ještě dobře Ndiaye je tam natáhl nohy na poslední chvíli. Nicméně, teď už jsme ten moment ideální prováhali. Thorgan Hazard zkusí ještě najít, Martinez ten zkusí najít perfektně do běhu Conora Chaplina, ten zkusí! Prudká střela, Bjerke chytá. Nějakým způsobem to odrazilo, nevím kde ho to trefilo. Podívejte se, konečky prstů to vytěsnil a bude z toho další rohový kop. Tentokrát rozehráme ale nakrátko. Menší přešlapovačka. Míč zpátky na Hazarda, ale tohle šlo přímo na volného golmana domácích. A další průchod středem a další šance Conora Chaplina, který byl skosen a nepíská se penalta. Tak jestli to tam trefilo míč, tak jenom lehce. Zdá se mi, že Chaplin byl tělem nalepen na toho obránce a nevím, jak se tam dotkl toho míče, každopádně nějak se mu to povedlo, rozhodčí nezapískal na druhé straně Aubameyang. A tohle samozřejmě nekončí v bráně, chtěl jsem říct končí. Nicméně Aubameyang zaváhal, dobře mu tam zmenšil střelecký úhel, vybíhající periny, jak vidíte, měl to těžké, ale chyběly milimetry. Ndiaye, dobrý balon na Chaplina a po třetí, do třetí se všeho dobrého to musí být. A je to tam! Conor Chaplin ten míč dostal do sítě. Sice na potřetí, ale je tam. 23. minuta. To byla další díra v obraně Dortmundu. Jejich neskušená mladá stoperská dvojice Zuma a Kimpembe předvedli v krátké době trojici chyb, protože Chaplin se jim tam dostával jako nůž máslem a na poprvé, na podruhé to neklaplo, ale na potřetí už ten míč dostal do sítě. 15. Chaplinův gól v této sezóně v lize a mohl by být pro nás velice, velice důležitý. Uvidíme, jak na to zareaguje Dortmund. Dortmund, kterému o nic nejde. Musíme doufat, že teďka už budou psychicky na tom špatně. Dobře, tam teďka Schlupp udržel ten balon na chvíli, ale ta přihrávka jeho nebyla dobrá. A tak u míče hráči Dortmundu. Je za dlouhý balon na Aubameyang a ten se řítí sám na bránu. Je ve velkém úhlu a tady milimetrový skus Interregra. Tohle bylo opravdu na milimetry, protože už jsem si byl jistý, že to je penalta, ale skutečně lehonce. Zasáhl ten míč a můžeme být rádi. Nicméně parádní práce Interregra. Tady dobře také zapracoval Schlupp. Conor Chaplin předá Martinezovi, ten zkusí utéct tomu hráči a podíváme se, jestli tady zvládneme projít po křídle kolem toho hráče, už jsme se to předkopli příliš, Angelino to zvládl, ale ještě Martinez předá na Thorgana Hazarda, ten tady má zabíhajícího Etekyho, ten mu to teď vrátí zpět a Thorgan Hazard bohužel nepřijal tu špatnou Etekyho přihrávku. Pozor, Filip, už je v 16. a tohle je 100% šance, Perin chytá. Aubameyang versus Perin, i tentokrát byl Perin pozornější, podívejte se na to. Tohle nebylo úplně nejlehčí pro Aubameyanga, protože byl v úhlu, ale mohl to tam trefit kolem Perina nebo po zemi, pod nohy. A pozor, další šance Aubameyanga, další rohový kop. Není to rohový kop, tak teď jsem si byl jistý, že se to odrazilo do jednoho z našich hráčů, ale nevadí, zlobit se nebudu určitě. Dobře kluci. Zahajujeme protiútok, Jan Teky zkouší sám, nemá tam teď komu přihrát, až teď si tam zabíhá perfektně Thorgan Hazard, který zůstává u toho míče, má tam teďka dva bránící hráče, zkusí se dostat do 16 takovou to drobnou stí a parádičkou a sice se mu to povedlo, ale nakonec ten míč ztratil. Tady ještě vzdušný souboj Jan Teky, který předá na volného Ndiayeho, ten už teďka ale rázem volný není.
Nicméně nemusíme nějak zbrkle spěchat. Alex Arnold vidí kona Čepkina, který zkusí vypálit z první a skvělý zákrok Birkeho. Mohli jsme přidat druhou branku. Tentokrát byl Birke proti a tady ještě jednou. Pěkná střela od Konora Čepkina a další rohový kop. Pojďme na to. Martinez! A to byl znovu Birke, který zasahoval a měl by to být další rohový kop, jestli se nepletu. Tady to uvidíme ještě jednou. Ano, podívejte se. Nad rukou bránícího hráče to tam prošlo. Pojďme zkusit tentokrát trošku jiný signál. Ne, už nemůžeme, už jen Dia je pokrytý, to je škoda. Zkusíme ale na vzdálenější tyč, pokud to tam netrefí Birkeho. A ne, ne, ne. Tady to zvládli hráči Dortmundu a podívejte se na to, ještě protiútok. A Aubameyang musí být zastaven, protože ten přeběhne klidně všechny hráče, přesprintuje. Podívejte se na to. Nevyšlo mu to rychlostně, vyšlo mu to technicky. Tady už je Burnič. Emre Can, Aubameyang a dobrá práce Volkera Petersa, který nás zachránil. Teď už by se měl pískat konec, možná se pokusíme ještě o jeden útok. Martinez zkusí spodem, Conor Čepkin zkusí se dostat tou skulinkou a tady bude jako první Birky. Jsme pod velkým tlakem v úvodních minutkách druhého poločasu, naštěstí Palacios nás z něho vymanil, ale tenhle míč šel za autovou čáru, takže Dortmund může pokračovat. Tady Chiesa, ten je velice nebezpečný a znovu dobrá defenzivní práce. A tohle je nakonec i odkop od naší brány, takže se můžeme trošku sklidnit. Dostat ten míč co nejdále to bude možné a tím to ale nevyřešíme. Tady Walker Peters na poslední chvíli před Aubameyangem. Tohle bylo hodně riskantní. Dia zkusil doběhu vzduchem. Nepovedlo se, byl pokrytý. Walker Peters mu to tedy vrací zpět. A pokus číslo dvě, tady je Martinez, zabíhá tam hráč na křídle, což byl šlup, ale pojďme si to raději podržet v klidu, až teď Palacio zkusí najít šlupa. Tolian to zvládl. Chiesa, Aubameyang, se přece jednou musí unavit, to není možné, Emre Can. Zpět na Aubameyanga a tenhle míč našel pouze Paláciose, ale pozor, ještě odražený balon Chiesa a je to gól v naší síti. Tady je obrovské štěstí pro hráče Dortmundu, protože ten míč se tam nějakým zázrakem odrazil zpět na kopačky, tuším Aubameyanga, a ten míč se potom dostal až před naší úplně volnou bránu a tam už s tím nesvedl nic ani golman, ani tady to uvidíte. Dobré napadání Aubameyanga, který to nevzal ani když už přišli o míč, což byste vzhledem k situaci Dortmundu asi nečekali, ale v 60. minutě Maximilian Philipp svým devátým gólem srovnává na 1-1 a to je gól, který by nás mohl připravit o mistrovský titul. Thorgan Hazard, Conor Čepkin, tady bude Ian Jeteky, který umí vystřelit z dálky, ale bohužel to byl Presnel Kimpembe, který tam perfektně s kluzem zastavil tu naši střelu, no, pokus o střelu. Palacios tady vybíhá, teďka tam bude chybět a pozor, další útok Dortmundu. Ve druhém poločase se neskutečně zvedli a máme s nima obrovské problémy. Naštěstí tady Walker Peters velice dobře vybojoval ten balon. Šlup zkusí vyslat míč na Jetekyho, ten mu to musí vrátit zpět a pojďme, pojďme Martinez, proč neběžel, proč se tam zastavil, to mi není jasné. Zkusíme teď přenést na druhou stranu, pěkně na Alex Arnold a ten to zkusí stihnout, což se také povedlo, Alex Arnold, ale neprojde přes Angelina. Skvělý průchod, skvělý rychlý průchod hřištěm. Lautaro Martinez ale je tady velice rychlý obránce, který ho stíhá, ten ale přesto zkusí vystavit míč do 16, bude tam Conor Čepkin zabíhat, ale nedostal se k hlavičce. Stále ještě naše naděje žije, Dia je tady, získal ten míč a nemělo by to být s faulem. Alex Arnold to ještě zkusí stopnout, udržet si ten balón, ale Angelino tam je neskutečně dobrý v defenzívě. Přesto ale Alex Arnold vítězí, ještě centřík a Conor Čepkin, gól! Conor Čepkin střílí gól! 2-1, 72. minuta. A tohle byla především prvotřídní práce Alexe Arnolda, který si tam vymíchal Angelina a tak to našel Conora Čepkina. Já jsem myslel, když jsem viděl v prvé chvíli tu hlavičku, že tohle určitě golem nemůže skončit, protože to byl takový pomalý dloubáček, nebyla ta hlavička prudká, ale byla dobře umístěna, byla umístěna co nejdále od golmana, zaplachtila do sítě. Conor Čepkin přidává druhou trefu v tomto zápase, máme tady také střídání, Burnič nedolů, my bychom měli také střídat, protože potřebujeme ještě ty hráče použít v těch zbývajících dvou zápasech,
Do hry nastoupí Kaňo, půjde tam také Miyoshi na druhou stranu místo unaveného Alexe Arnolda a také Hazard půjde dolů, kde bude připravený pomoct Vitinho a nebo Ambros. Vitinho, toho bych chtěl šetřit na základní sestavu pro další zápas, abychom ho mohli použít. Takže teoreticky to můžeme udělat tak, že Koji Miyoshi půjde do středu a doprava půjde mistr Šimanský. Tak, to bychom mohli mít. Na všech stranách budeme mít čerstvé hráče. 1-2 a opět vedeme. Velice, velice důležitý gól a teďka hlavně v klidu a musíme to udržet. Musíme to vedení udržet za každou cenu. Neukazují se mi tady průběžné výsledky ostatních zápasů, což je škoda, teď bych strašně rád věděl, jak si vedou ostatní týmy, které s námi bojují o titul, ale na to teď nesmíme myslet. Angelino, Miyoshi, ten byl vždycky jako takový žolík, velice užitečný a Conor Chaplin tady vybojoval míč, tady si myslím, že to bylo čistě, ale asistent rozhodčího to viděl jinak a abych to dořekl, Miyoshi, ten je úplně neskutečný, především když hraje jako žolík, jako střídající hráč a ten nám kolikrát zajistil vítězství nebo vybojoval důležité goly po tom, co nastoupil do hry třeba ke konci zápasu a věřím, že bude platný i nyní. Tolian, pozor, pozor, Chiesa, tady teďka jsem tu přihrávku nečekal, Aubameyang a naštěstí Hinteregger vystihl včas jeho úmysl a teď pozor, Kimpembe, ještě předává míč na Emrečana, který pálí a naštěstí pro nás minul. Dortmund už vysílá úplně vše do útoku, tady tohle musí mít jen někdo z našich hráčů a byl tam Hinteregger. Koji Miyoshi, ačkoliv je maličký, tak se tam pustil do vzdušného souboje s Emrečanem, statečný to borec. Filip. Obrovský tlak a tady to nezvládl nikdo z našich obránců a musel zasahovat Perin. Neskutečný výkon našeho golmana, podívejte se tady na to, to byla 100% golovka, skvěle umístěná střela, perfektní volej, ale Perin byl proti. 81. minuta. A Conor Chaplin ten míč dostal aspoň na chvíli pryč mimo naši 16, nicméně tady jsou pouze hráči ve žlutém. Kurzuma, Emrečan a další útok. Tady se musí vrátit všichni a pomoc, podívejte se na to, úplně všichni hráči Dortmundu jsou v útoku. To je něco neuvěřitelného. A pozor! Perin, teďka ten míč pojďme dostat co nejdále, pojďme ale bránit. Martinez byl skosen, ale nepíská se faul, ačkoliv ho tam podle mě sejmul zezadu hráč soupeře a tohle nebyl offside, ale Jarvolenko tak to překopl všechno. 85. minuta, já už teď dám všechno skutečně do obrany. Teďka už musíme hrát krajně defenzivně. Martinez ani tentokrát nevyhraje ten hlavičkový souboj. Jsme v tomto zápase ve vzduchu velice tragičtí a pozor! Tohle je na Hinteregrovi, kterému se to nepodařilo a Tolian. Obrovská šance pro Jarmolenka a další výtečný zákrok Perina. Tak jenom díky němu už teď neprohráváme snad 3-2 nebo 4-2. Cedric Bakambu nahradí Aubameyanga. To není ale o nic méně nebezpečný hráč. Budou rozhrávat nakrátko, jen si zdržujte chlapci, tohle, dobře, to byl Perin, který to tam dostal pryč, Conor Chaplin tady ještě zkusí vypomoci, tohle bude autovázování, Emrečan okamžitě bude rozehrávat a rozehrává dozadu, protože jsme tam pokryli všechny jeho jiné možnosti. Už bude nastavený čas, Emrečan si poradil s Chaplinem, Jarmolenko, potáhá si to na křídle, bude tam Palacios, který mu bude dělat společnost, tady je Hinteregger i Perin a Perin má mít pod svou kontrolou, nastavují se 3 minuty. A my teďka nemáme kam spěchat. Pojďme ten míč vyslat co nejdále. A ideálně ho zkusit podržet. Škoda, že to nešlo o kousek doleva. Tam by to Chaplin stihl a mohli bychom ten míč zase zdržet. Poslední minuta utkání. Jsme všichni zatažení. Jeden hráč ale bude napadat. Dobře, tak více. Emrečan. Tolian. Teď už to nemůžeme dostat. Filip. Bude mít čas na center, Volker Peters ten míč odráží, ještě tam bude Hinteregger, musí to dostat, to byl Šimanský, to nebyl Hinteregger, blondiák jsem viděl. Yes! Povedlo se nám to vybojovat, povedlo se nám to udržet, dámy a pánové, odvážíme si cenné 3 bodíky z venkovního utkání. Ze Signal jdu na parku a porážíme Dortmund a teďka ideálně musíme doufat, že ostatní týmy zaváhaly. Conor Chaplin 4 střely, 2 branky a je také společně s Perinem jedním z hrdinů tohoto zápasu.
Zde také hodnocení hráčů 9,1 Connor Chaplina vyhlášen nejlepším hráčem utkání, Perrin pouze 7,6, což mi není jasné. Přitom tam předvedl několik klíčových zákroků, kterým zabránil ve 100% gólovkám hráčům Dortmundu, ale to je jedno. Důležité jsou 3 body za výhru a nějaké individuální ocenění, myslím, hráče teďka nebudou příliš trápit. Teď se ještě podíváme na statistiky. 9-9 na střely, 55-45 na držení míče pro Borussii Dortmund. Přehráli nás, byli mírně lepším týmem, to je třeba přiznat, ale nakonec těsná výhra 1-2 pro nás. Dámy a pánové, a pohled na tabulku je velice, velice pozitivní, protože jak vidíte, kromě Schalke, Bayern i Leverkusen odehráli toto 32. kolo a Bayern pouze remizoval, má 66 bodů a Leverkusen, tuším, buď taky remizoval, nebo prohrál úplně. Každopádně máme 2bodový náskok na Bayern a 3bodový náskok na Leverkusen. 2 zápasy nám zbývají, Schalke, zbývají zápasy ještě 3, čili můžou získat 9 bodíků, ale ti už to na titul budou mít hodně těžké, i kdyby vyhráli všechny 3 zbývající zápasy, tak tam už by museli počítat s tím, že nikdo z nás 3 moc bodů nezíská a to asi není úplně pravděpodobné. Nicméně teďka zápas se Stuttgartem a pokud bychom vyhráli a Leverkusen i Bayern nezískali nic, tak teoreticky už můžeme být mistry. Tak uvidíme. Musíme do toho dát všechno, nesmíme podcenit soupeře, i přestože je v tabulce docela dole, a doufat v další dobrou práci. Předposlední utkání sezóny proti Stuttgartu je zde. Druhé utkání venku v řadě za sebou. A tentokrát tedy proti Stuttgartu, který už má také víceméně po sezóně. Ndiaye, Jeteke, Zardes, Bruno, záloha. Nad nimi bude tentokrát Vitinho, Martinez, Chaplin zůstávají v útoku, Palacios, Interregger, Walker, Peters, obrana a Perrin v bráně. Máme teďka štěstí, že ty zápasy jsou od sebe týden víceméně, takže ti hráči se, většina z nich, ne všichni, většina z nich se stihnou dát fyzicky do pohody, takže můžeme i nyní dát velice, velice silnou sestavu. A pojďme na to, pár změn, většina kádru zůstává stejná, změny máme pouze tady na křídlech a na podhrotu, ale i to jsou velice dobří borci, takže držme jim palce. Pojďme na to, dámy a pánové, a vstup do dalšího utkání je zde. Nervozita stoupá neskutečným způsobem. Pro řadu těch hráčů to budou nejdůležitější, nejdramatičtější zápasy jejich kariéry. 33. ligové kolo, předposlední utkání sezóny a opět bohužel nehrajeme před našimi fanoušky. A ani nyní si nemůžeme říct, že nás čeká nějaký pohodový zápas, i přestože Stuttgart je dole a že jim také sezona vůbec nevyšla. Mohli jsme vidět, že i v případě Dortmundu, kteří nehrali vůbec o nic, tak předvedli neskutečný výkon a jen opravdu tak jsme vybojovali a vydřeli tu cennou těsnou výhru. A myslím si, že podobná situace bude i nyní. Schalke dohrál ten 32. zápas a zvítězili. Zvítězili, takže stáhli to manko, mají 64 bodů. Přesto máme ale stále mírný náskok. Bílé dresy pro domácí Stuttgart a utkání bylo právě zahájeno. Green, tady je Pablo Ascasíbar, Kaminsky, Ginček tam bude osamocený, Hinteregger ho přehlavičkoval a ten míč plachtí až za postranní čáru a Zimmermann bude vhazovat. Sidney Pessinho. Zimmermann vrací zpět, tady je Hladsvajo. OK, neznám. Green. Oh, parádní stahovačka, stále tam tancuje Green a Zardes vybojoval, obral ho míč a pojďme dopředu. Zkusí Martinez tady po křídle si to předkopnout a oběhnout ho. Odstavit teďka tělem. Stále ještě Lautaro Martinez zkusí na kraj 16 vrátit zabíhajícímu Vitinhovi, ale bude z toho pouze rohový kop. Nevadí. Nakrátko Bruno. Bruno, stále Bruno. Zardes, ale Green ho přeskočil. A teď pozor, Walker Peters má šanci na střelu. Odražený balon a bude to další rohový kop. Jestli jsem se díval správně. Tady Connor Chaplin. 25 odehraných zápasů, 16 gólů. Počítána liga samozřejmě. Ještě jednou zkusíme zahrát nakrátko. Tentokrát ale půjdeme takto na Vitinha. Škoda. Nevyšlo nám to ideálně. Vitinha u míče. Zkusí prověřit golmana a bude to další rohový kop.
Tentokrát ale budeme centrovat přímo do středu 16. A Martinez tam prudkou hlavičkou trefil jednoho z hráčů soupeře. Martinez zkusí z otočky vypálit, nechtěl jsem střílet tady. Tady jsem nechtěl střílet, ale nečekal jsem, že se Martinez tomu míči dostane. Zimmermann. Zkouší zatím sám, teďka nachází Ginčka, který je v obrovské šanci a... Perin na tuto přízemní střelu nestačil. Tak to je hodně špatný vstup do utkání, potom co jsme 13 minut Stuttgart nepustili pomalu ze 16. Tak první jejich šance končí gólem v naší síti. Tady, kdo to byl? Hráč s číslem 6, nevím kdo to je, ale to byl asi Walker Peters, který tam tak zmateně pobíhal a otáčel se tam a zareagoval špatně na Ginčka. Dobře umístěná technická střela a prohráváme 1-0. Okamžitě musíme začít na trošku agresivněji. Tenhle balon asi, jo, stihne Bruno. Stále ještě Bruno zkusí proniknout středem, ale vypadá to, že ten gól s námi pořádně zamával a budeme se muset sklidnit, protože teďka jsme hodně rozhození. Je taky dobře, teďka spolupracovali s Brunem. Zarné zkusí sám, musí to zkusit a Zieler. To je snad jeho první zákrok v tomto zápase. Ačkoliv jsme v úvodu měli převahu, tak jsme se nedostávali do nějakých velkých šancí. Má tři zákroky, tak přece jenom už nějaká ta střela se nám asi povedla, ale tohle byla určitě nejnebezpečnější z nich. Další rohový kop, těch už jsme měli skutečně mnoho. Stále nemůžu rozhrávat, něco se tam děje. Až teď se dostanu k tomu odkopu. Tady bude Hinteregger, ten je vysoký, hlavičku je a Zieler předvedl další skvělý zákrok. Tak se nám to líbí, takhle na ně musíme jít, zatím ten výkon náš nebyl dobrý. Ale teďka v posledních minutkách se to přece jen trošičku zlepšilo. Aska Sibar, dlouhý nákop tady, tohle musí zvládnout Walker Peters a pěkně předat Perinovi. Dámy a pánové, tady v polovině zápasu průběžné výsledky z ostatních stadionů. Leverkusen zatím 1-1 vůči Mohuči a Bayern vyhrává 1-0 proti Kolínu. Takže aspoň něco nám hraje do karet. Stále ale prohráváme 1-0 a musíme se ve druhém poločase výrazně, ale výrazně zlepšit, pokud chceme z tohoto zápasu něco vytěžit a ponechat si naděje na mistrovský titul. Tímto způsobem se nám to ale nepodaří. Tady ještě dobře Bruno vybojoval ten míč zpět, zkusí to předat na Jetekyho, který se žene sám kupředu, zpoza 16 zkusí vypálit a Zieler, další prvotřídní zákrok. Tohle Jeteky umí, když má příležitost a prostor před sebou, ale bude z toho pouze rohový kop, jak vidíte, tahle střela tak to protáhla Zielera. Budeme rozehrávat na blízku. Bruno, pojď, nějaký pěkný centřík, ty vole, tohle nebyl vůbec pěkný centřík. Aska Sibar tady nůžkama a dostává ten míč přímo na Oskana. Opět se proti nám prostě soupeř chce vytáhnout a předvádí neskutečný výkon. Je taky tady dobře zastavil ten míč, ale znovu bohužel, to není míč pro nás. Tady rychlý protiútok, teďka se to povedlo, je taky mu. Walker Peter zkusí běžet sám, co nejdéle to bude možné. Uvidíme si, ty vole. To je průser, teďka tam bude protiútok, tady to byla chyba, Ginček, tohle musí mít, ty vole, co tam teďka obrana s golmanem dělali, mi není jasné, ani jeden, ani druhý to nechtěl vzít a nakonec se rozhodl hráč soupeře, že prostě tam bude jako první, když my ten míč nechceme a málem jsme dostali druhou rozhodující branku. Perin, stále ještě Perin. Opět naše záchrana má Perin. Neuvěřitelné, co tam Stuttgart předvádí za mistrovské kličky. To je neuvěřitelné. Connor Chaplin, můžeme se vrhnout do protiútoku. Zdá se, že se bude muset spolehat právě na protiútoky. Connor Chaplin ještě zkusí předat zpět, tam bude Jeteky, který pálí z otočky. Ze záklonu jsem chtěl říct, ne z otočky, úplně mám zamotaný jazyk, vůbec nevím, co říkám. 60. minuta, stále prohráváme. A mistrovský titul se nám vzdaluje čím dál tím více. Opatrně Hinteregger ví, že musí dávat velký pozor na ty fauly na hranici 16. 66. minuta, musíme tam dát čerstvé hráče. Musíme tam dát čerstvé hráče, takhle to dál nepůjde, tohle prostě je špatný zápas v našem porání. A zkusíme tam dát místo unaveného Martineze Ambroze. Ten nic moc nepředvedl, Bruno půjde také dolů, půjde tam Alex Arnold. A ještě tam půjde Miyoshi, místo Vitinha. Ten bude hrát na podhrotu a uvidíme. Všechny tři naše střídání vyplýtvané, ale musíme něco udělat, musíme nějak oživit ten tým. Teďka ale musíme hlavně a především ubránit tenhle rohový kop.
Tam byl Miyoshi. Ten samozřejmě hlavičkový souboj jen tak nevyhraje. Tady Alex Arnold, který je čerstvý a zkusí se pořádně proběhnout. Zabíjá tam také Conor Chaplin. Teďka by to chtělo ideální moment na přihrávku, který jsme prováhali. Stále ještě Alex Arnold a ty vole, neudělal jsem vůbec nic. Ani jsem nepřihrál, ani jsem nevystřelil. Tohle byla katastrofa. Ještě ale Miyoshi udržel ten balon. Zardes na Miyoshiho, ten zkusí vypálit. Ještě odražený balon, tam bude Conor Chaplin pálit a to je krásný gol! Tak to je neskutečná paráda od Conora Chaplina. Ze záklonu z otočky. Neuvěřitelná dělovka spoza 16 a ten míč končí v síti. Tak něco takového jsem už od našich borců dlouho neviděl. Měli jsme štěstí po té střele Miyoshiho, že se to odrazilo zpět k nám. Ale štěstí přeje připraveným a pojďme se podívat ještě jednou na tu lahutku. Podívejte se na to, jak se to zpracoval. A pěkně z otočky vybombil vše, co mu stálo v cestě. Tady tohle byl zrovna takový trošku nešikovný úhel, kde to nevypadá tak pěkně, ale byla to moc pěkná trefa. A ještě naše naděje žije. Srovnáváme na 1-1. V 70. minutě a opět je to Conor Chaplin. Z posledních zápasů náš jediný střelec. Momentálně tady Ebenezer Ofori nachází Greena. Stuttgart ale bude neskutečně kousat. Je tam Zimmermann. Mezi nohama Zardese prošel ten míč. Ještě stále Zimmermann. Tohle musí mít Perrin. Dobrá práce od něj. Teď tam je úplně na středu volný Conor Chaplin, který zkusí dopředu, je tam ale sám. Teď tam zkusí najít Ambroze a ten by měl najít Zardese. Giassi Zardes je sice unavený, ale stále připravený rozhodnout, ale nepovedlo se. Tady ještě odražený balon. Dia zkusí najít taky, který zkusí z otočky další překvapivou střelu a bude to rohový kop. Tak teďka se stupňuje naopak ten náš tlak. Střídání pomohlo. A tady je taky pokus, který byl bohužel stečovan. Pojďme na Hinteregra. Je tam připravený, ještě odražený balon. Je to tam! Je to tam! Thierry Ambrose dostává míč do sítě po rohovém kopu. Hinteregger se dostal k míči. Obránce to ještě stečoval, ale tady byl ve správný čas na správném místě Thierry Ambrose. Čerstvý muž na hřiště a takto zvláštním způsobem dokázal ten míč dostat do sítě. A v bráně domácího celku slaví svou pátou trefu ligovou. 76. minuta a otáčíme skóre z 1-0 na 1-2. Během 6 minutek a to je paráda, to je paráda. Teď ale pozor, protože tady úplně sám žene Ginček dopředu. Musíme ho tam zbořit. Green tady bude určitě předávat ten míč. Tady je připravený hráč, ještě série doteku. A teď protiútok, teď protiútok, teď jsme tam, nejsme tam sami. Ambrose ještě musí předat dopředu. A tohle by mu měl Chaplin zkusit vrátit zpět, ale bohužel to tam bylo tečováno jedním z těch obránců, takže se to odrazilo až na Zielera. Budeme ho teďka otravovat, nedopřejeme mu chvilku klidu, ale vrátíme trošku to naše útočné rozpoložení tak, abychom hráli i trochu více defenzivněji. Teďka Zardes nemá kam, musí teda do středu, uděláme takový menší trojúhelník. Ambrose na Miyoshiho a na Zardese. Skutečně se ta naše hra po tom střídání výrazně zlepšila, či asi Zardes. Musí tam najít Miyoshiho, bude tam ale nakonec Jan, je taky 3-1, je to naše, je to naše. Tak to je neuvěřitelný obrat, domácí fanoušci tady bučí a pískají, ale naši borci slaví a zaslouženě slaví. Ale musím říct, že to střídání přineslo šílené oživení hry a obrovská změna toho výkonu k lepšímu. A sváteční střelec Jan Jeteky takto našel střelou k tyči. Ten terčík v bráně. A v 86. minutě zvyšuje už na 1-3 pro nás. Ačkoliv to s námi celý zápas vypadalo bídně, tak nakonec to otáčíme. A ještě by to přece jenom mohla být výhra. A mohla by to být dokonce výhra, která by mohla znamenat mistrovský titul. Který v poklidu najde Ambroze. Ten je ještě stále čerstvý a podívejte se, tady jsou pouze dva hráči v obraně soupeře. Ta zasekávačka mi leze na nervy. Musíte to stihnout tak rychle po sobě ty dva tlačítka, že to někdy zmačknete jakoby najednou a místo zasekávačky prostě přihrajete nebo odlobujete, odcentrujete a máte po zasekávačce a máte po celé akci. Ale když se to povede, tak to může znamenat často gol. Takže to pořád budu zkoušet dále. Ne vždy to vyjde, ale je to tady, dámy a pánové, vítězíme, vítězíme. Po výhře nad Dortmundem vítězíme také na hřišti Stuttgartu. A teď budeme zvědaví na výsledky ostatních utkání.
Nejlepším hráčem utkání tentokrát zvolen Giassi Zardes, který má stejné hodnocení 9,2 jako Connor Chaplin. Ale i ostatní borci, dobrá práce a dobré známky a opět tam Perrin předvedl pár solidních zákroků. Především v prvním poločase a statisticky... No, na to, že nás Stuttgart skoro celý zápas přehrával, tak na střeli je to 7-16 pro nás. Což je velká střelecká převáha, i když jak víte, to držení míče je na straně Stuttgartu. Ale je to 1-3 pro nás a teď se pojďme podívat na ty ostatní výsledky, pokud tady uvidíme. Leverkusen pouze remizoval 2-2 a myslím si, že odpadávají ze hry o titul a Bayern Mnichov. Bayern Mnichov vyhrál, dámy a pánové, už je to jenom mezi námi a Bayernem. 71 bodů Dynamo, Bayern Mnichov 69 bodů. Kdo teď zvítězí v tom posledním utkání, tak má mistrovský titul. Odpadlo nám Schalke, odpadl nám Leverkusen a je to mezi námi a Bayernem a máme Bayernu co vracet, máme Bayernu co vracet, nejenom ta ligová prohra, vyřazení v poháru, musíme uspět. Není to přímý souboj, protože nehrajeme přímo s Bayernem, čeká nás utkání s Hoffenheimem. Ty vole, Hoffenheim hraje o evropské poháry, takže ti do toho dají 1000%, ale my hrajeme o mistrovský titul. Dámy a pánové, jeden jediný zápas nás dělí od výhry ligy. Obrovský úspěch by to byl pro náš tým a doufejme, že konečně už budeme hrát domácí utkání po těch dvou zápasech venku a že to zvládneme před našimi fanoušky. Máme tady dvě měsíční zprávy skauta. Ta první je od Daniela Rota z Austrálie, který nám našel Tobyho Coxe, dobře vypadající Sean Collins nic moc, Reece Richardson velká bída, toho pošleme rovnou pryč, a stejně jako Archieho Billa. Toby Cox vypadá dobře, Jamie Brown vypadá velice dobře, a Sean Collins, to je také bída. Takže toho odmítneme, necháme tady tyto dva borce defenzivní, jak to tak alespoň vypadá. No a teď se ale pojďme podívat na hlášení od Larse Muldra, který nám přináší další hráče z Brazílie, Hugo Azevedo. OK. Fabio Ribeiro, nic moc, ale ještě počkáme. Bruno Fernandes, ten vypadá skvěle, velice nadějně. Gaio Gomes, nevím proč nemá obličej. A tak půjde tedy pryč. Nemáš obličej, půjdeš pryč. Breno Fernandes, Guillermo Almarez také parada, ale bohužel 17 let. Carlos Linz také až 91. Tohle jsou všechno borci, které si tady necháme a budeme je dále sledovat. Dámy a pánové, poslední zápas sezóny je zde. Poslední zápas sezóny je zde a konečně se odehraje na DDV stadionu. Poslední rozlučkové utkání před našimi fanoušky a může to být rozlučkové utkání s mistrovským titulem a s mistrovskou trofejí v naší náruči. Poslední zápas, hraje se o všechno, náš soupeř je Hoffenheim, kteří bojují o evropské poháry a o to, aby si mohli zahrát evropskou ligu, my ale hrajeme o titul. Souběžně s námi se bude hrát utkání Bayernu, můžeme se tady podívat, s kým hrajou a hrajou s Wolfsburgem. Máme tady fajfku, takže by nám měli se zobrazovat průběžné výsledky tohoto utkání a budeme to sledovat. Vypnout golové novinky? Ne, zapnout je chceme. Chceme je zapnout, takže mělo by to být zapnuto a mělo by to skutečně chodit. Takže dámy a pánové, teď už nezbývá nic jiného, než držet palce a pojďme na to. Neuvěřitelná spousta dřiny. Šílené tréninky. Spousta dramatických zápasů a vše spěje ke svému konci v tomto posledním ligovém utkání sezóny na domácím stadionu proti Hoffenheimu. Zde se rozhodne ovšem, zde se rozhodne o tom, jestli se bude na tuto sezónu pamatovat jako na tu mistrovskou, jestli se na tuto sezónu naopak zapomene a nikdo si po pár letech na ní nevzpomene ani. Teď jde o všechno. Naši borci jsou připraveni odvést maximum. Tady už je máme. Lautaro Martinez a Connor Chaplin. Naše útočná ofenzivní dvojice. Borci, kteří nastříleli v této sezóně dohromady obrovskou porci gólu a postarali se o mnoho vítězství, budou muset i v tomto zápase ještě jednou ze sebe vymáčknout maximum a přidat tam nějaký ten gól. Poslední pokyny od Connora Chaplina, v dáli tam vidíte plištivou plešku mladého Bjarna Kuna. A v černo-modrých dresech zahájí utkání hráči Hoffenheimu. Tady je Vieto, Rudy a Connor Chaplin už začíná s napadáním. Tady je Kadeřábek, který přenáší hru na druhou stranu. Bude tam napadat Bruno. Vyhrál ten hlavičkový souboj a dostal míč až
na autové vhazování, ale pro soupeře Bičačič. Zuber, ten mu to vrací zpět, Bruno tady napadá. Hibner, Zuber, dobře Bruno, dobře Bruno. Uvidíme, jakou taktiku zvolí Hoffenheim, tady je Torreira. Hazard ho tam málem obral míč, ale nepovedlo se. Zuber, Torreira, dobře tam teďka je taky, nastavil nohu a povedlo se. Volker Peters tady může v klidu předat na Hinteregra, tady máme Kuna, ten tady už vidí Zardese. Martinez tam dostane uličkou míč a zkusí ho vrátit Zardesovi, který se tam žene po křídle. Gyasi Zardes, spousta našich hráčů v 16, ale tady se měl volit spíše příhru po zemi. Ještě Bruno, zkusí prudkou přihrávkou najít Martineze, který se tam dostane, obtočí se, ale nedokázal stihnout čas vystřelit. Tomas nachází Ruize, opatrně na něj, Volker Peters se ale čas vrátil, tady tohle asi Zardes nestihne, nakonec stihl. Rudy, Kadeřábek tady na pravé straně, bojuje se Zardesem, poradil si s ním, nachází tam Ruize na kraji 16, tady za 16 pálí Tomasa, tyčka nás teď zachránila. Obrovská šance Hoffenheimu, která končí tyčkou, ale tlak pokračuje. Volker Peters tady s kluzem šel do toho míče, aby ho dostal od naší brány, ale nakonec se mu to nepodařilo a tak prohráváme 1-0 s Hoffenheimem. Rudy je autorem této branky. A tohle je mizerný vstup do utkání. Takhle jsme si to určitě nepředstavovali, tady to uvidíme ještě jednou. Obrovský tlak, veškerá snaha našich hráčů, ale přišla v ní več, protože Volker Peters, i když se snažil, seč mohl, tak ten míč nedostal pryč a tady tahle střela skončila v síti. A tak prohráváme 0-1. My nemůžeme spoléhat na výsledek Bayernu. My musíme za každou cenu zvítězit v tomto utkání. Máme stále ještě dost času s tím něco udělat. Tady Martinez pod tlakem vrací zpět na Kuna. Ten nachází Zardes, ten zkusí s Kulinkou se vyměnit s Martinezem. Ten tady tlačí na Vokta, ale nedostane se k tomu míči. Tady ještě Bruno, ale vybojuje ten míč, ale mizerná přihrávka. Hráči jsou teďka po tom inkasovaném gólu dost v křeči. Dobře tam teďka zapracoval jeden z našich hráčů, ale nedokážeme se k tomu míči dostat. Tady teďka snad Hinteregger vybojuje, nevybojuje. Ne, prostě nedokážeme si ten míč vůbec přihrát. Okamžitě jsou na nás nalepení hráči Hoffenheimu, kteří hrají úplně neskutečný fotbal. Bruno, pojďme na nějaký protiútok, pojďme je překvapit, udeřit. Thorgan Hazard zkusí do běhu najít Konrada Čeplina, který je rozběhnutý neskutečně rychle. Bude tam mít ale hráče na sobě nalepeného, zkusí tam vyslat centřík, tam bude Kuhn, ale Baumann tam byl dříve, bohužel. Vieto si teď perfektně poradil s naším hráčem, je tady Zuber, který se žene po křídle a perfektně Palacios to zvládl. Teďka tam jak obránce, tak golman šli po tom míči, aby to nebyl rohový kop. Ale nestihl to ani jeden z nich. Teď pozor, obrovská šance Hoffenheimu a Palacios ten míč nedokáže ani dostat mimo. Ještě Hibner. Teď se tam pokládají naši hráči a Perrin tam se štěstím dostal ten míč pod svou kontrolu. Tady teďka trošku zbrkla rozehrávka, kterou Zardes nezvládla. Ruiz tady předává na Tomase, který pálí a není to gol. Hoffenheim nás drtí úplně neskutečným způsobem. Takhle nás snad ještě žádný tým v celé sezóně nepřehrával, jak nás ničí Hoffenheim. Potřebujeme se uklidnit, potřebujeme se okamžitě uklidnit. Protože v opačném případě veškeré naděje na mistrovský titul uhasnou. Volker Peters se tady žene dopředu. Bruno už měl vybíhat trošku dříve, nicméně přesto se tam k němu míč dostal. A má tady teď dost prostoru, Bruno zkusí najít prudce Konrada Čeplina, který si to dobře připravil, ale bohužel tam narazil dost jménem Vogt. Tady ještě Palacio zkusí najít Zardese, ten tam na druhé straně vidí Bruna, ale ten míč byl bohužel příliš pomalý. A tak už je to zase na kopačkách hráčů Hoffenheimu. Bruno se tady sice napadá, ale k míči se nedostane. K míči se ale dostal Hazard. Conor Čeplin nachází Bruna. Je tam Čeplin i Martinez a Bruno byl zkosen a nepíská se penalta, píská se možná rohový kop. Je tam Martinez na blížší tyči, dostane se k tomu míči, ale tohle šlo hodně mimo. A šlo to od hráčů soupeře, takže máme další šanci. Tentokrát to jde na Zardese, který hlavičku je těsně vedle. Gyasi Zardes. Tady je jako ryba ve vodě na tom levém křídle, žene se stále kupředu, zkusí tam přesprintovat toho hráče, povedlo se mu to už je v 16, zkusí tam předat ten pas, ale bude z toho pouze rohový kop. Škoda, škoda, tady je Alan Ruiz. My rozehráme tentokrát nakrátko. Hazard nachází Bruna, ten zkusí najít někoho ze svých spoluhráčů, dotíral tam zezadu Palacios na Ruize, ale nepodařilo se to a tak pozor na případný protiútok, že tady už je Vieto připravený a zabíhá tam také Rudy.
Je to výhoda pro hráče Hoffenheimu. Rozhodčí už ji ukončil, ale je tady Kadeřábek. Kadeřábek se tam žene sám do 16, předává tam míč na volného Rudyho, který vrací zpět. Pozor, ještě obrovská šance pro Hoffenheim a těsně vedle, tentokrát 100% golovka na druhé straně. A tohle je naprosto neuvěřitelný zápas. Tady to Zardes vystihne tu jejich přihrávku, nastavený čas prvního poločasu a ženeme se kupředu. Kluci, musíme srovnat. Zardes. Tentokrát zkusí centřík, ještě odražený balon, Connor Chaplin pálí a další smolný odraz od domácího, teda hostujícího hráče a tak Baumann chytá a končí první poločas. Tady máme ještě bohužel smutnou zprávu ze stadionu Wolfsburgu, kde Bayern vyhrává 0-1 a jsou v tuto chvíli mistry Německa. Pozor na tu zeď. Myslím, že jsme postaveni moc vpravo, ale uvidíme. Tohle je centr, tohle není zakončení a málem vlastní gol je taky a budeme se muset bránit dalšímu rohovému kopu. 53. minuta, musíme vstřelit minimálně dvě branky. V opačném případě končíme. A těsně vedle teďka Rudy. Kun. Zardes. Přeposílá na Hazarda, který se teďka žene středem. Stále Torgen Hazard, který zkusí sám. A je to gól! Yes! Míč končí v síti a je to srovnáno. 1-1, 56. minuta. Tak přece jenom jsme se dočkali. Ještě není nic ztraceno a Torgen Hazard je tím mužem, který scítil první branku našeho týmu v zápase a obnovil tak naše šance na zisk mistrovského titulu. Tady ještě jednou je ta střela spoza šestnáctky. Torgen Hazard tam měl prostor, konečně to tam nikdo neblokoval a tak to ten míč dostal do sítě. Prudká střela umístěná k tyči. Tohle měl golman velice těžké a je to 1-1. Jeden gól nám stačí a teďka bychom měli být na koni. Pojďme, kluci. Musíme okamžitě napadat, vysunutý pressing a zkusit okamžitě získat ten balon a využít toho, že teď budou trošku rozhození. Hlavně teď neinkasovat. To by byl konec. Torgen Hazard vybojoval, ale bohužel tenhle rozhodčí, který neustále píská něco proti nám. S ním budeme muset bojovat až do konce zápasu. Teďka nám bohužel trošku to momentum zbrzdil. Tady dobře vyběhl Kun a Hazard tady nevybojoval. Naštěstí Hinteregger ještě byl pozorný. Je taky. Pozor, Hazard. Kun. Má tady proti sobě hráče, ještě míč udržel. Bude tam zabíhat Hazard. Také Zardes. Kun ale přesto pokračuje sám. Počká si na vhodný okamžik, na nějaký centřík. Tam bude Bruno, který si to chtěl sklepnout. Ještě dobrá zasekávačka, Bruno pálí po zemi a nedostal se ten míč do sítě, tak tohle byla skvělá práce od Bruna. Už to vypadalo ztracené, je taky ještě zkusí poslat ten míč. Tady je Zardes. Předávaná je taky ho. Je taky, ale do prdele, od centimetr mu to uteklo, ještě Kun vybojoval. Míč na Zardese, bude tam, je taky. A Rudy pouze vykopává, a teďka je naopak Hoffenheim pod obrovským tlakem našich borců. Tohle je otázka času, než to padne. Tohle je míč na Kuna. Stále Kun. Dobře. Pojďme tam vyslat centřík. Chaplin. Ani tentokrát z toho nic nebude. Čas nám běží neúprosně, neskutečným způsobem. Connor Chaplin teď perfektně vybojoval. Tady bude zabíhat Torgen Hazard, který může přidat druhou branku. Pálí tyčka. Tak to je neuvěřitelná smůla, že Lautaro Martinez bojuje a Kadeřábek opět vykopává pryč. Pojďme střídat. Musíme tam dát čerstvé hráče. Bruno půjde dolů, dostane se tam Alex Arnold. Potřebujeme tam Kojiho Miyoshiho. Místo Zardese, který je trošičku unaven a ještě počkáme s Ambrozem, Chaplin ještě v pohodě. Budeme tam mít čerstvá křídla. Mioš je často byl velice užitečný, když nastoupil do hry. Martinez, Kun, je tam připravený také, je taky, který bude mít čas vypálit, zpracoval si to krásně a není to gol, už jsem to viděl v síti. Tak to je neskutečné, co se děje v tomto zápase, tohle je šílený dramatický zápas, který rozhodne o titulu. Pozor, Kadeřábek tady vysílá Ruize, to je technik, který předává na úplně volného hráče a Perin naštěstí chytá, bude to rohový kop v 73. minutě. Už se nám blíží konec zápasu a tohle začíná být neskutečně kritické, tady ještě pozor na blížší tyči. Tohle nebude mít nikdo z našich hráčů, tady bude Bačakčič, ještě Rudy. Opět neskutečné kličky hráčů Hoffenheimu a tohle je Kun. Kun a Hazard, je tam také Chaplin, je tam také Martinez, kluci, pojďte. Lautaro Martinez žene dopředu, zkusí si to předkopnout, běží sám, stále Lautaro Martinez po zemi. A je to gól! Yes!
Lautaro Martinez střílí druhý gol v tomto zápase a ujímáme se vedení a oslavný Lachtan už je tady. Tak tohle byl perfektní pas, tady Lautaro Martinez si to perfektně předkopl, jednou si to předkopl tak, aby to nebylo příliš daleko. Dostihl ten míč před obráncem soupeře a takto po zemi obětavě překonal golmana, který proti němu vybíhal, zkosil ho tam, ale myslím, že Martinezovi je to úplně jedno, nějaká ta modřina, nějaká ta krev. Hlavně, že ten míč skončil v síti, 77. minuta a za této konstelace jsme my mistry Německa. Teďka musíme být velice opatrní a pojďme střídat. Čeplin zůstane ale unavený Kun a ho nahradí Alfred Diaye. Teďka tam potřebujeme pořádně ostré hochy a čerstvé pokud možno, takže Diaye je pro tuto chvíli ten pravý. Tohle bude ještě neskutečný závěr. Otočili jsme na 2-1. Hübner. Vogt. Dobře, tam teďka Palacios vyběhl, ale musí se okamžitě vrátit, protože tady je Torreira. Kadeřábek. Opět dobře Palacios, ale tenhle míč byl špatný. Tohle naopak pomohlo Hoffenheimu. Kadeřábek tady nachází Vogta. Volker Peters, perfektní hlavička. Tady a pozor, můžeme se dostat do protiútoku. Čeplin zkusí vzduchem. Bohužel ten směr nebyl dobrý, ještě tady ale Hazard vidí zabíhajícího Kojiho Miocheho, ten je neskutečně rychlý, zkusí ale najít Martinez, to by neměl být offside. Martinez si pěkně počkal na Miocheho, Miocheho si to zkusí stáhnout do 16. Kojiho Miocheho, ale byl skosen Hübnerem, nebude se pískat, ačkoliv to bylo hodně ostré a Miocheho je zraněn. Sebastian Rudy bude střídat. My už střídání nemáme, takže pokud je Miocheho zraněn, tak to budou krušné minuty. Thorgan Hazard vysílá míč dopředu. Bačakčič si s tím poradil, tady je Palacios, musí si ten míč pohlídat v klidu, žádné zbrklé pohyby, žádné zbrklé přihrávky, dobře, dobře, to asi nečekal ten hráč, ještě Palacios, centřík, tady bude Conor Čeplin bojovat, dobře, tam teďka zapracoval Alex Arnold, Palacios vrací zpět, 85. minuta, tady je Nejeteky, který předává dozadu, skutečně je Miocheho zraněn, tohle je průser, Hinteregger, Diaye a tohle je ještě větší průser, tohle je obrovská chyba od našeho záložníka a je taky tady jen za cenu faulu vybojoval míč. Tomas jde dolů. I Čeplin tam kulhal trošku, pokulhával, ten už je také asi zničen. Diaye je taky. Čeplin na poprvé, na podruhé nevybojoval. Obrovská smůla, teďka se ten míč odráží všelijak. Miocheho je malý proti Vogtovi, nevybojoval, tady musí vyběhnout Perina. Hrdinský skok, Rybička, která nás teď zachránila. Hazard tam ještě bojuje, ale to jsou všechno fyzicky neskutečně zdatní hráči. A tak tlak Hoffenheimu pokračuje. Conor Čeplin tady bojuje. Zastavili jsme, už tady máme nastavený čas, ještě Pičíny. Vysílá ten míč, tady Hinteregger musí ten míč dostat do bezpečí. Tady tohle měl mít Hazard a nemá. Tohle je obrovský problém. Že tady už je Ruiz. Torreira. Míč už je v 16, tady nesmí být penalta, Alex Arnold a Volker Peters nás zachránil, poslední minuty, ale tohle ještě stihne Kadeřábek. Všichni zpátky. Konec! Je to tam! Yes! Yes! Dámy a pánové, Jan je taky klesá na kolena a získáváme mistrovský titul. Tak tohle bylo neuvěřitelné, ačkoliv to nebyl přímý souboj o titul, tak to byl nejšílenější zápas sezóny. Ale končí vítězně, končí šťastně a naši borci už slaví. Tak to jsou úžasné chvilky našeho týmu a něco, v co jsme možná ani nedoufali. A přece jenom se to podařilo, tady už je oslavné vítězné kolečko. Tak, tohle bylo neuvěřitelně vydřené, šílený zápas do posledních minut a tady už jsou naši borci na tom mini pódiu a je tam připravený ten krásný talíř pro vítěze německé Bundesligy. Doufám, že tam budou všichni borci, nejenom ta základní jedenáctka, protože tady se o ten titul zasloužilo hráčů mnohem více a je to tady. S kapitánskou páskou Martin Hinteregger zvedá trofej nad svou hlavu a je to tady, můžeme slavit. Dynamo Drážďany se stává mistrem první německé Bundesligy, je to naše. Yes! Neuvěřitelné. Obrovský úspěch našeho týmu a potom zklamání a vyřazení v Evropské lize, vyřazení v německém poháru. Nakonec ta nejlepší možná cena útěchy, protože se stáváme mistry. A ještě navíc doma před našimi fanoušky, kde můžeme slavit. Ti si také zaslouží obrovskou poklonu.
A tady ještě jednou slavící tým Interregger to nepůjčil ani na vteřinu nikomu. Stále to drží ve svých prackách. Co dodat, tohle jsou krásné okamžiky. A zvlášť pokud to bylo takto vybojováno a ze stavu 0-1 nakonec obrat. A 2-1 pro nás, tady ještě jednou pohled na šampiony Německa, Dynamo Drážďany, Interregger má hlavu v trofeji, ale to je mu taky jedno. Jen ať se do toho pořádně zakousne. Kluk jeden blonďatá. Šílený zápas, dámy a pánové. Pojďme si to ještě zrekapitulovat, 9-10 na střely pro Hoffenheim, 48-52 držení mi skutečně Hoffenheim hrál skvěle. Ale vítězíme my a stáváme se německým mistrem bez ohledu na výsledek zápasu Bayernu Mnichov. Nejlepším hráčem utkání byl zvolen Thorgan Hazard, který zavelil k tomu obratu. 9,1. Perin tam také předvedl důležité zákroky, naše obrana pracovala také velice dobře. Celý tým zaslouží pochvalu a opravdu nemám slov, teď si to jenom musíme užít. Paráda! Bayern nakonec zvítězil 2-0, ale bylo jim to prdplatné, protože mistry jsou hráči Dynama a tady také dokonce vidíte už rozpis evropského šampionátu, na který jsme se probojovali s Rakouskem. A tady ještě tiskovka, na které jsem já a mistr Perin, který nás podržel v těch posledních zápasech, včetně té trofeje, odpovídáme na otázky novinářů. Paráda, dámy a pánové, tým Dynamo si užívá vítězné šňůry, to je pěkné. Tady máme vyhlášeného nejlepšího hráče soutěže a to je Florin Andone z Mönchengladbachu, nepochopitelně. Nejlepší tým soutěže Neuer Bayern, Massina Kolín, Dyer Bayern, Stambuli Schalke, Rafael Brémy, Lemar Bayern, Meyer Bayern, Geis Schalke, Chiesa Dortmund a jeden jediný hráč Dynama Drážďany, Lautaro Martinez, nejlepším týmu soutěže, trošku nespravedlivé. Opanovali jsme ligu, opanovali jsme střeleckou tabulku, asistence, měli jsme tam ve všech těch statistikách dost hráčů, ale přesto pouze jeden jediný hráč v nejlepším týmu soutěže. Connor Chaplin získává zlatou kopačku, trofej pro nejlepšího střelce sezóny. Obrovská gratulace Connorovi. Perfektní práce v této sezóně, 17 gólů nastřílel pouze v lize plus další mimo ligu. A nejlepším golmanem turné ligy byl vyhlášen Ralf Fährmann ze Schalke 04. Dámy a pánové, podívejte se na to, finanční prémie 99 milionů za vítězství v Bundeslize, tak něco takového jsem opravdu nečekal. To je skutečně pořádná porce peněz, tak doufám, že aspoň malý kousek toho uvidíme v rozpočtu pro příští sezónu. Takže doufujeme, že se nám zvedne. Tím jsme klubu výrazně finančně pomohli, doufujeme, že to uvidíme i tady v kanclíku, 193 milionů zisk v této sezóně, takže skutečně jsme obohatili majitele klubu výrazným způsobem. No a stáváme se mistry. Dámy a pánové, pojďme se ještě v závěru podívat na tabulku, finální tabulku ligy. Tady ještě jednou pohled na závěrečnou tabulku Bundesligy. Dynamo 74 bodů, 34 utkání, 23 výher, 5 remíz, 6 proher. Rozdíl skóre 30, Bayern 2 bodíky za námi, Schalke tedy nakonec 3., 4., Bayer Leverkusen, Mönchengladbach 5. místo, 6. Hoffenheim nakonec takto i přes prohru nakonec vydřeli a dostali se na 6. místo a sestupuje Hannover a Augsburg a Union Berlin bude hrát baráž s týmem 2. německé Bundesligy. Dámy a pánové, pro tento díl to bude vše, mistrovský titul je náš a teď vás čeká bonusový díl, ve kterém se podíváte a společně se podíváme na statistiky, na náš tým, na vylepšení našich hráčů, podíváme se na nejlepší střelce, nejlepší asistence, největší počet bodů, veškeré možné statistiky, tak jako v minulých sezónách, taková rekapitulace té sezóny, statistické okénko a tak dále, podíváte se také na jakoby nejlepší góly sezóny a budete moci opět hlasovat pro nejlepší gól sezóny a také budete moci hlasovat pro nejlepší hráče, to vše v tom následujícím díle. No a také nás čeká ten evropský šampionát s Rakouskem, takže i na to se samozřejmě těším.
Teď už ale mlčím, loučím se s vámi, dámy a pánové, děkuji vám za pozornost, pište do komentářů cokoliv, co vás napadne. A moc vám děkuji za pozornost v průběhu celé sezóny a mějte se a u dalšího dílu brzy naviděnou, naslyšenou.